jsem na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru. Možná by bylo lepší asi navštívit nějakou odbornou lékařskou. Já to mám ráda. Já si čtu třeba ty nenávistné diskuze. Si možná zavolej záchranku, nebo je doktor. Z vás zřejmě nevlhne žádný. Vždycky jsem miloval starší ženy a nikdy není pozdě na lásku. Každý večer, tak jsem mu napsala, to je super. Ale na to... Neřeš budoucnost a být nemusí. Dneska žijeme. Vítejte u dalšího skorodánského klubu se Sandrou Hejlovou, Oldou Tamášem a našimi hosty Maruškou Formáčkou a Ilonou Golovleva. Krásný den. Krásný den. Námi skončili jsme tím, že my totiž nepřestáváme, my vypneme a povídáme dál a je to zajímavé. Takže jsem říkal, určitě ten čtvrtý díl uděláme. Skončili jsme tím, že jsem slíbil takovéto zabrzdění, tu kotvu u sociálních sítí. Přestože říkáte možná všechny jedním hlasem, že sociální sítě jsou špatné, určitě sociální sítě nějakým způsobem vám vstupují do života a máte sociální sítě. Co jsou pro vás sociální sítě? Já je potřebuji k své práci, i když na ně nadávám, ale potřebuji ke své práci. Mám tam své klientky, píšou si o různé zakázky, takže potřebuji k životu samozřejmě, ale snažím se tam nedávat nic jiného než tu práci. Samozřejmě tam dám něco ze soukromí, protože to jako... Málo kdy. Tam hodné dávat ze soukromí, málo kdy. Ukázat, že máš. Málo kdy. Takže spíš tu práci, no, protože jinak to, co se tam děje, ty nenávistné projevy vůči všemu a komu, tak je fakt šílený. A jako dávat tam, jako, že teď jdu na záchod, teď si jdu na oběd. To tam nedáváš, jo? Já teda, jako, no já ne, no. To máš stolici třeba, to by zajímalo ty lidi. Ale já teda nevím, jo. Ani to tam nedám. Určitě je sort, tak jenom to se mnou. Ale já teda jsem na všem, jo. Já jsem na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru. Tam jsem, ale vůbec to nepoužívám. Já jsem na všem, já tam jsem kvůli těm svým bývalým žákům. To je strašný, no vlastně. Kvůli těm svým bývalým žákům. Ne, oni ty mý žáci z vězení většinou třeba nemají jako jinou možnost komunikovat, takže komunikujeme přes ty sociální sítě. Takže kvůli ním tam jsem a jsem na tomhletom všem. Ale já to zase vidím trošičku jinak. Já to mám ráda. Já si čtu třeba ty nenávistné diskuze. Já si pamatuju, že tam třeba tuhle někdo řešil Maroše Kramára, jo, slovenského herce. To neuniklo. A teďko, no to už je asi měsíc. A řešili tam, že jak se jim nelíbí. Jo. A já jsem tam napsala, a já naopak, která mě se strašně líbí. A vždycky se na něj těším. A pamatuješ? Pamatuju. A teď najednou ty lidi. Úplně, viď? A mně se taky líbí, oni ty lidi se bojí říct, jako ten názor, ano. A tohle mě na tom strašně baví, jo, jako, já tam vždycky dám, jo, a mě tohle vůbec nezajímá, no. Tohle, a já napíšu, a mě zase naopak strašně a zajímá. A tam 100 lajků, jako ano, se zajímá, ano, mě taky zajímá. Šíleně prostě ty lidi se obrátí, ono fakt záleží na tom, oni se ty lidi pak bojí dát dobrý jako názor, když jsou jenom ty záporný, tak se bojí říct, jako protikladný názor, aby třeba to neschytali. A tohle mě tam baví. Vždycky tam dám tu pochvalu. Tuhle tam nadávali na Lukáše Polerta, já nevím kvůli čemu. A já jsem napsala naopak, že je prostě super. Dítě super, olympijský vítěz. Ale prodala tu medaili. A jako, no, to tam právě nějak na jiná věc, že nemá charakter. Já jsem říkala, no ale jako něco dokázal, jo. Jako, to je prostě úžasný člověk. Přesně a navíc tak. Jako je lékař a tohle. No a taky hned, jo, to máte pravdu, já jsou taky velmi váží, ne, jo. Víte, kolik lidí to dokázalo, a si prodá to medaile, ne? Já jsem, jako, to je jeho věc. Jeho věc, přesně tak, jako. Ale jako, fakt mě baví tohle. Vůbec ne, že to proběhlo to. Jako vždycky musíte dát něco, k čemu se ty lidi můžou připojit. Aspoň vidíte, že to opravdu nečtu, že já si tam pak vkládám to svoje. Takže to děláte, protože jste rebel a chcete tam jako trošku tu hlavu. Ne, já si to ale fakt i myslím. Myslím, jako kdybych si o něj myslela třeba o někom, že je hajzl, tak to neudělám. Ale mi se třeba opravdu Maroš Kramár líbí. Kdyby se mi nelíbil, tak to nepíšu. Ale mi se líbí, já ho obdivuju, je hezký, naučil se nádherně česky,
je vtipný, je okouzlující. Ano, váš věc. Mně se opravdu líbí, tak to tam napíšu, jako když s tím nesouhlasím a líbí se mi to, jak tam napíšu. Nedělám nic jako co bys schvál, jo? Jako kdybych třeba si myslel taky, že je hnusnej, tak tam nedám nic. Ale tohleto, když prostě mám jiný názor, tak ho tam dám, jo. Tak. Ale nedám nikdy záporný, dávám jenom kladný názor. Jo? Mm-hmm. No, máte to stejně. Já jsem se chtěl původně zeptat, jak se tomu ubráníte, protože já když vidím tyhle ty komentáře, tak musím se sebou trošičku zápasit, abych tam nic nenapsal. Prvoplánově si řeknu, nevšimi, přečti si to, pobav se s tím, ale nic tam nepiš. Tady vidím, že možná by to mělo být přesně obráceně. Jak to máte? No to stejně, jakože třeba něco čtu a teďkon tam vidím, jak ty lidi, jakože někdo tam něco napíše a ty lidi píšou pořád to samý, aby jakoby byli v souladu s tím, co tam je napsáno. Včera zrovna nějaká paní tam dávala prostě fotku svého dítěte, které, jaký tříletý chlapeček, že má horečky 40,5, jo. A dává tam fotky, že má 40,5 horečky, a jako tam potom píšou, zkuste tohle, já jsem napsala, možná by bylo lepší asi navštívit nějakou odbornou lékařskou pomoc, ne? Jako, než sem dávat fotky a čekat, co vám tady kdo poradí. A přesně tam bylo vidět, jak ty lidi najednou mi lajkovali, to jsem tam napsala. Oni se báli celou dobu, věděli, dejte tam tenhle ten zábal, jako, sorry, ale jako... Kdyby se radši věnovala tomu dítěti, že jo, než sociální sítí. Jako, promiň, ale já nechápu, já to nesnáším, když moje dítě teda by mělo horečku 40,5, tak to budu fotit, jo. Tak no, to je fotím, přesně, dám ho na Facebook a tam napíšu 40,5 a to je odpoledne, co bude večer. Místo, jako nevím, co bude večer, asi možná zavolej záchranku, přesně, nebo jít k doktorovi. No přesně. Jsi se jako rozhodl, pardon. A já to mám taky tak, protože já vždycky rozčílim. No a pak třeba něco napíšu. A je mi to stejně vyplatný. Jo, pak něco napíšu a dobrý, jakože pak se tam připojím. Přesně jako Marianu, já to dělám taky a tak. A musí se jako s těma lidma trochu bojit, já mám takovou, já nevím, možná to bude trošku zprostý, tuhle jsem se taky zapojila do jedné diskuze. A zastala jsem se tam nějaký paní, tam prostě jeden takový regionální politik se tam pouštěl prostě do boje se svými nepříznivci a byl hrozně jako opravdu jako strašně kategorický a nějakou paní tam strašně napadal. Tak jsem se té paní zastala a on mi tam napsal, aha, tak vy zřejmě budete další bába, no, a teď teda cituji, která vlhne při vyslovení jména Stalin, jo. Tak jsem mu odepsala. Já jsem napsala, tak už tomu rozumím. Z vás zřejmě nevlhne žádná. Ráno, to celý vymazal tu diskuzi. Já to teď neříkám proto, že nechci být zprostná, ale že neunesou to. Neunesou teď, to, no. Ten politik regulant celou najednou jsem koukala, to všechno zmizelo. Mezi tím to stačilo nalajkovat pár lidí. Ano. Ale oni neumějí diskutovat. Oni umějí jenom útočit. No. Hmm. No, k čemu máte ty sociální sítě? Tak prvoplánově, proč máte sociální sítě? Protože dělám nějaké věci a já bych chtěla, já díky těm sociálním sítím těm lidem ukazuju, co se dá jako umět nebo kam se dá dojít. Takže mám to já neříkám práci, protože práce znamená hodně práce a málo peněz. Jo, babičky naše dělali na poli za, měli hodně práce a málo peněz, takže já to mám kvůli zaměstnání. A držíte si, dokážete si držet ten odstup, aby to bylo pracovní nástroj? Dokážu, ale občas tam něco napíšu a pak říkám, ježišmarja, ilo. Ale ty dost často se tam rozčílíš. No. No teďka je pravda, že dost často, to je pravda. No, máš takový filozofický... A dokonce jsem měla, jako teďkon, jakoby, že jsem třeba měla známýho, který před asi 12 lety byl úplně v háji zeleným, ne? A jakože hrozně potřeboval brigádu, tak já jsem mu u mě v baru jako dala brigádu, jo, a tohle to. A jako jsem tam něco napsala, že si lidi pořád na něco stěžujou, ale zároveň jakoby, že si pořád stěžují na to, že nemají finance a tohleto a tohleto, ale jakože třeba je svatomartinská husa a že jsou narvaný restaurace, tak jako když teda nemají teda na tu elektriku a na plyn, tak jako jak to, že teda jako jsou narvaný restaurace, kde stojí husa 600 nebo 700 korun. No chtějí točit ty peníze, že jo? OK. Ale tak jsem tam hodnula diskutovat, ale on byl úplně hnusný. Jakože třeba, jo? Takže ty lidi někteří to neunášejí. Ale občas tam něco napíšu a i se mi stane, že mi to Facebook smaže.
jsi nebezpečná prostě. Ale zase jako na druhou stranu, jako já je úplně nezavrhuju, jo, protože plno lidí vlastně fakt je osamělejch, jo. A jo. Oni ty, jako opravdu to jsem si i všimla, já mám mezi přáteli třeba lidi, u kterých si říkám, oni prakticky žijou jenom na těch sociálních sítích. To je pravda. Já říkám, co oni dělají celý den, protože oni na všechno reagují. Jo, na všechno reagují. A jsou 24 hodin denně. A říkám si, jako to je docela jako taky dobrý, jo? Jako proti té osamělosti asi ty sociální sítě dokážou nějakým způsobem jako bojovat, jo? Protože ten člověk má pocit, že se s někým furt povídá, že si s někým... No jo, oni mají na totiž právě pocit, jako, že tě znají, to je přesně no, ono. Ano. Oni mi napsali, jako, že mám blondětý vlasy, že to je lepší než ty tmavý, jo? A Ilonko, neměla jste si dávat tohle, měla jste si dávat tohle. Oni to fakt budou jako za přátelství, no, a to ano, opravdu, opravdu virtuální. A někdy, někdy je to i třeba mně se stalo, jo, jako, že napsala mi právě na sociálních sítích nějaká paní, jestli bych jí nepodepsala knížku. A já jí říkám, že jo, že jí jako knížku ráda podepíšu a ona prostě se mě ptala, kde bydlím, tak jsem jí to napsala. Ona říká, tak já se u vás zastavím, tak jsem u mě zastavila. A ona si myslela, že u mě bude celý den, já jsem vůbec já už jsem pak vůbec po 5 hodinách nevěděla, co mám dělat. Tak jsem se teda oblíkla, řekla jsem, že musím někam jet a že jí hodím teda na metro. Tak jsem jí odvezla na metro a jela zase domů, protože oni ty lidi si to zaměnějí. Ona si myslí, že jsme fakt kamarádka, ale my se vůbec neznáme, že jo? Ale ona to sleduje třeba ty sociální sítě, ona o mě tam věděla všechno, kde jsem kdy byla na nějakých besedách a tohle. A jako opravdu bylo vidět, že mě sleduje, ale to je strašně, tohle to je takový vedlejší produkt. Tohle toho, že se zaměňuje takovýto skutečný přátelství za tohleto přátelství internetu. I ona mi říkala ještě, vy jste mi napsala, já vám poděkovala za přátelství a vy jste mi napsala, jsem ráda, že jsme kamarádky, tak jsem ráda taky, že jsme kamarádky. No. A já teď už jsem se ho byla úplně jako... Že to člověka učí. Bylo to vaše jediné setkání se stalkingem, tohle? Ne, tohle se stává hodně často. Já mám třeba i z toho vězení mám pár takových zkušeností, že mám jednoho žáka, který mi každý den píše. A já se fakt i stydím, že mi každý den píše, protože on napíše na tu obálku, on je furt zavřený a píše mi, denně mi napíše a teď napíše nejkrásnější žena světa, jo, Marie Formáčka a teď ta poštěčka mi třeba ten dopis nesl, protože chce vidět jako nejkrásnější žena světa. Včera mi to razíko zkontrolovala. Teď se na mě kouká, on mi tam ještě srdce malé a teď ona se na mě kouká a teď si o mě myslí, že jsem nějaká taková ta pomatená, co sání ty mladý kluky někde na inzeráty. A oni se dost mění, ty poštěčky, a on jak mi píše denně, tak většině mi někdo zvoní právě, protože mě chce vidět, protože říká, kdo to je, jo, jako nejlepší spisovatelka, nejkrásnější žena světa, jo. Fenomenální žena. No, to je úžasný, ne? Takovou postunu mi dělá. Že... Stíhala vás taky někdo, Ilona, takhle? Měla jste problémy se stalkingem? No, teďka mi nebo vy naopak, že byste ne, někoho stalkovala? Já jo. Stíhajme do teďka, no. Ale tak nějak... Jak se to projevuje? No píšou mi třeba, že mi přeju krásnou dobrou noc a teď mi posílají třeba fotky to blokuju, svého přirození, jo. No, to měla jsem jednoho člověka. Máte sny divoký potom. A to oni dělají. A oni to dělají. Oni mi normálně mě poslal nějaký člověk. Babé, jo. To nechápu. No to já tak. No. Ale to, já blokuju, já fakt blokuju a mažu, je to fakt jako nepříjemný. Já jsem měla nějakého pána ze Španělska, nevím jakože. A on mi poslal jakoby fotky a normálně jsem měla, on stál ve prostředku, jakoby, a okolo sebe měl všechny moje fotky z Facebooku, moje vytištěný, a stál tam a tam prostě, jak to mám říct? No, slušně. Ona nová. To by šlo, no. A to by poslal. Že to dělá každý večer, tak jsem mu napsala, to je super, to je hezky. Takže jako stává se mi to. Já mám zase teď taky, protože jak už já ani netajím svůj věk, jsem tam napsala, když jsem měla narozeniny a tohle.
A teď se mi začínají hlásit takový ty, co si myslí asi, že budou dědit, jo? Že si myslím, že jsem prostě taková jako potřebná a tak. Já tam dala právě i fotku se svým ex-manželem a napsala jsem, že jsme oslavili nedožité výročí svatby, tak tím vědí, že jsem jakoby volná. Tak oni mi teď jako říkají, vždycky jsem miloval starší ženy a nikdy není pozdě na lásku, jo? A teď takovéhle věci, protože si říkají, ona bába brzo umře a já něco budu dědit, jo. Takže jako tohle to já teď mám ve svém věku, jo. A to je, to si myslím, že je docela teď dost rozšíření, to mi říkalo i pár třeba mých kamarádek, že se jim takhle hlásí takový ty mladí, který třeba nemají kde bydlet. No, nebo něco, vojáci, tak, no. Jo, no tak to je úplně, že jo, to je kapitola sama pro sebe, ale tohle jsou konkrétní jako muži, který třeba se rozvedli, teď jsou drahý ty podnájmy a teď si říká nějaká bába, že jo, se nastěhuju. Vlastně, no, to je... říká, dej si na ně pozor. No, ale to říká, od určitýho věku na tebe půjdou, ale to no, ale to tak je, opravdu to tak je, po té šedesátce najednou začnou si vybírat takhle, jo, jakože se potřebují někde zachytit, že jo, jako mají třeba složitou životní situaci. Vy nemyslí si, jestli krásná, atraktivní, jo, prej, jo, jo. Potřebujou se jenom zachytit. A oni jako, ježiš, něco tak krásného jsem ještě v životě neviděl. Ale na to já neskáču. Já si pamatuju, když byl můj syn malej, tak jsme jednou spolu jeli v narvaném autobusu a ona celý ten autobus říkal, mami, a čím ty bys se živila, kdybys byla hezká, jo? Takže tohle já si pamatuju, jo? A tohle já neseženu, když tohle mi řekl syn mých nějakých 35, jo? Takže tohle já už vím, takže vždycky říkám bacha na to. Já díky Marii mám teda výbornou už průpravu do života do budoucna, takže no, kolem... už nikomu nevěřím. Ale to já říkám všem takhle, když si takhle stěžujou třeba některý ty mý kamarádky, že nikoho nemají, tak já jsem říkala, jen přijde počkej, čas. Přijde čas, jo, v určitým věku začnou tyhle ty fakty muže, a třeba to nejsou ani mladí kluci, třeba naši vrstevníci, který se třeba rozvedli, byli v podnájmu, no a teď přišli do důchodu a teď najednou je to strašně drahý a potřebují s někým si dělit o ty náklady, tak hledají takovýhle ženy, který třeba mají byt, jo. Je to příležitost. Ano, no to tady já s tím bytem, kde ho mám? Já si musím dát pozor, Marie. No to bys měl si dát pozor, ne? Taruško, vy jste prožila podzim života s takovým jménem, jako byla paní Růžičková. Řešila tyhle ty věci taky, jak ona odolávala těmhle těm útokům dravců, kteří čekali, až to půjde. Řešili jste spolu i takovéhle věci? Helenu obklopovalo množství lidí, jo. Ona fakt přitahovala lidi, ona byla opravdu jako úplný magnet. Ale Helena nebyla žádný takovýhle jako řešič, ona měla životní takovou jednu filozofii, jo. Neřeš minulost, tu už nezměníš, neřeš budoucnost, ta být nemusí, dneska žijeme. A ona měla opravdu takový, co vydělala, okamžitě chtěla utratit hned ten den, pokud možno, a mít se zůstalo do druhého dne. Já jsem se pak smála, když bulvár řešil, kdo po ní bude dědit. Co by dědili? Dokázala utratit, jo. Ona to milovala, ona dávala dárky, ona byla velkorysá, jo. Helena byla, já nevím, jestli to víte, ale ona byla Srbka. Její maminka Dragica byla Srbka, její tatínek byl architekt, kdysi v 30. letech stavěl v Záhřebu stavěl divadlo a nádraží a měl tam asistentku, do které se zamiloval, přivezl jí sem. A Helena měla fakt tuhle jižanskou povahu. Jako opravdu, jako užít si toho dne, carpe diem, jo, to bylo její. Aha. A ona, to bylo s ní, to bylo skvělý, jo, ona opravdu každý den jako ukončovala. A já jsem si tohle od ní převzala, jo. Prostě ten den se uzavře a bude, jestli bude zítra, tak zase tak, začneme od nuly. Tak. Jo, a to je fakt, to je nádherná životní filozofie. Ona, moje děti na to strašně vzpomínají. Když u nás byla, tak oni chodili do školy oba a vždycky, když třeba je čekala nějaká písemka, tak měli nervy a to, nebo Lucka naši chodila na vysokou, tak jí čekala zkouška a Helena vždycky říkala, ale Lucinko, nebudeme to řešit, zvolíme zlatou střední cestu, vysereme se na to. Teď fakt cituju. A ona říkala, to bylo tak očistný, jo, jako, že říkala, že to z ní tak spadlo, ta tréma, a takhle ona žila. Zlatá střední cesta. 70% problémů se řeší samo, říkala. Ty dokonce říkáš víc. A opravdu je to tak. Jako fakt, když neřešíme, ono se to vyřeší samo. Tak, přesně tak.
Já třeba teď jsem měla nehodu nějakou s autem a vůbec bylo mi nějak blbě a vůbec jsem ani nevolala do toho servisu, nechtělo se mi, a v tom mi volala ze servisu. A říkala, paní formáčka, jsi nějak dlouho tady nebyla, nemáte něco s autem? Já říkám, mám, jako jsem nabouraná zrovna. A on říkal, tak já tam za chvíli budu a odvezu si to. To je ono. To je ono. Netlačit. Vůbec jsem tam nejela, ono se to vyřešilo samo. Tak. A bylo to proto, že opravdu měla ty srbský kořeny, nebo bylo to proto, že koketovala s tou ezoterikou, bylo to proto, že byla zkušená herečka? Ona měla takový, ona to ani neřešila tyhle ty věci. Ano. Ona prostě něco řekla a ono se to tak stalo, bylo. Jako s tou povodní, veď? To bylo, ano, to bylo, to jsme napsali první knížku a byli jsme v televizi Prima, tam se jako křtěla, tam byl tehdy dopoledne, tam byl takový živý pořad. To řekni, to je důležitý. Tam prostě jedna moderátorka, Týna Pletánková, moderátorka, tehdy se tam bavili o tom, kam pojedou v létě. A ona říká, já půjdu k moři. A ona jí, Helena, říká, k moři v létě nemusíš jezdit, to moře budete mít tady. Přesně tak. A stalo se to. Koukali, přešli to, protože si říkali, Helena už něco plácá. No. No a pak najednou 2. srpna, zaplavený celý Karlín, tam je televize Prima, tam ani komín nekoukal, tam jezdili loďkou nad tou televizí Prima, tam bylo moře, jo. A to oni to pak vysílali i znova té televize. A ptali se tý Heleny, jako to věděla, ona říká, já ani nevím, proč jsem to řekla. Jo, ono to je zvláštní, tyhle ty lidi mají nějakou intuici. Ono to přijde do té hlavy a plácneš to prostě. Jo, oni mají nějakou intuici a prostě to řeknou, no. Taková ona byla, ona to vůbec neřešila. Ale prostě někomu něco řekla, jo, jako ptal se jí, někdo k ní přišel a tohleto, a ona říkala, ty jsi těhotná, viď? A ona říkala, nejsem těhotná. A za 14 dní, já jsem fakt těhotná. Ona to nějak poznala na těch lidech. No, jako ty ho poznáš? Já jsem holka, nebo holka, to poznám, no. Poznám. A jak říkala Marie Formáčková, s Helenou Růžičkovou jsme uzavírali každý den. S Helenou Růžičkovou uzavřeme i tuhle sérii Skoro dámského klubu, kde jsme hosty v ateliéru Sandry Hejlové. Díky. Taky děkuji. Kde našimi hosty jsou už 4. díl právě Marie Formáčková a Ilona Kolovlevá. Dámy, moc velké díky za to, že jste přišli a že jste otevřeli tu svoji knihu zkušeností a příběhů a trošku je poslali dál, aby se z nich někdo možná poučil, pobavil. Zkrátka dobře, aby nám všem bylo dobře. Díky. My taky děkujeme. Taky děkujeme. Děkujeme.